Dobrý den, nebo spíš hezký večer všem občanům Prahy 11. Jmenuji se Robert Vlašíček, jsem zastupitel Prahy 11 a chci říct, že my, co tu žijeme, tak všichni víme, že Sandra od začátku představuje značné finanční břemeno pro občany Jižního města a přesto je rizikovou lokalitu. Já jsem se trošku zamyslel mezi tím svým prvním a tady tím druhým příspěvkem, tak jsem se zamyslel nad tím, co vlastně Sandra z finančního hlediska představuje. Tady několik mých předřečníků říkalo, že Sandra bude stát, nebo já si pamatuju na tu celou anabázi od roku 2014, že Sandra měla stát 300 milionů rekonstrukce, 400, 500 milionů. A ono to opravdu asi bude nakonec ta 1 miliarda. Tak jsem se nad tím zamyslel, že to máte 170 bytových jednotek, stojí to 1 miliardu a ta bytová jednotka bude vycházet třeba okolo 5 milionů korun, což je poměrně jako drahý, protože za 5 milionů koupíte standardní byt a je to byt s parkovacím místem a je to byt podle všech regulí a současných standardů a není vytvořený z ubytovny a není to ubytovna. Tak jsem ještě pátral okolo, jestli je nějaký podobný velký objekt, jako je Sandra a Patov vedle. A srovnal jsem to trošku nesrovnatelně s objektem V-Tower. Alias věž V-Tower. To je taková ta obrovská věž na Pankrácké pláni, která byla postavená pro milionáře a miliardáře. Je tam 130 bytových jednotek. Jeden byt si tam koupil třeba Jágr za 100 milionů korun, takže to je opravdu jako hodně luxusní. Jsou tam lofty. A teď si představte, kolik V-Tower stál. Samozřejmě úplně špičkový technologie. Samozřejmě V-Tower je prostě luxus, je to nejlepší, co v oblasti výškových budov v České republice existuje. Proto se tam kupují byty milionáři a miliardáři, protože to je statusový majetek. Je to statusový byt. Že celá budova V-Tower stála 3 miliardy korun. Bavíme se o ceně výstavby. A teď to porovnejme s tou Sandrou, která navždycky zůstane low-endem, dost jako pravděpodobně zůstane ubytovnou. Teď tu jsou teda nějaký sleby, že by se mohlo změnit na byty a stála 1 miliardu, nebo bude stát 1 miliardu. Jo, klidně prostě chytejte mě za slovo, ale já si myslím, že za 2 roky si tady řekneme, že to stálo miliardu. A teď to porovnejte dohromady. My jsme na třetině ceny V-Tower, máme teda o pár bytových jednotek víc, ale ta kvalita tam není jako V-Tower. To nebudou luxusní byty, to nebudou lofty, to bude prostě ubytovna. Bude to ubytovna s pěkným vybavením. Jo, když si nalistuju klíč, tak v posledním klíči na stránce 17 je vzorová ubytovací jednotka. Moc hezká, jako líbí se mi to. Ale teďka, co je vlastně to riziko na Sandře? Sandru, když do budoucna skolaudujeme jako objekt, jako panelový dům s bytama, no tak to bude znamenat, že se tam budeme se postavit těm bytům, se budeme se postavit parkovací místa, tak jak bylo tady správně řečeno. Ta parkovací místa se nevezmou jenom tak od sebe, že bychom je postavili do vzduchu, ale oni nám zaberou to stávající velkoplošné parkoviště, které využívají obyvatelé z přilehlých ulic, včetně Křivského. Tam to využívají dokonce i ti návštěvníci nedalekého a přilehlého domova důchodců. A těm to bude chybět, to parkovací místo. A ta představa, že já jsem se o tom dneska bavil zrovna s kolegou, který bydlí na druhém konci Jižního města, a ta představa, že by prostě člověk platil 12 měsíčně za to parkování, že by to byl běžný občan z Křivského a platil by 12 za parkování, to je představa, se kterou já se neumím zžít, protože ten kolega si dlouhodobě platil parkování za 600 v ohrazeném parkovišti. Je to jedno z těch vyhrazených parkovišť, co provozují sportovní kluby na Praze 11. Přišla krize a musel s tím skončit. Já si neumím představit, že by někdo z občanů Prahy 11, co nás teďka sledujou, že by prostě řekl, jo, budu platit 12 měsíčně za parkování v tom novém parkovacím domě. Nebo 2000, nebo 3000 měsíčně. To je prostě antisociální. Takže já si myslím, že když tu klaudaci provedeme, tak tím vlastně ublížíme obyvatelům Prahy 11, kterým se bereme to stávající parkoviště. Posledních 5 vteřin. To je můj postoj k Sandře. Děkuju. Tak, děkuji za dodržení limitu příspěvku a pan Vrkoč, 5 minut, prosím.